Čáhanice na Moravě, Ostrava Svina, Ostrava Hlavní nádraží, Bohní, Kardinál Hlavní nádraží, Český Těšín, Třinec a Žilina, odjezd od nástupiště číslo 3, severní část. Pravidelný odjezd 10 hodin 11 minut. Ladies and gentlemen, on the north section of platform 3, please board the international New York City train 147. This is stop of the company Czeska Dráhy to Kolín. Hlavnice, Hlavní nádraží, Česká Třebová, Zářek na Moravě, Olomouc, Hlavní nádraží, Hlavnice na Moravě, Ostrava, Inov, Ostrava, Hlavní nádraží. Linky F7 společnosti České dráhy ve směru Berouna.